Prvním ostrovským miminkem roku 2019 a také prvním miminkem Karlovarského kraje se stal chlapeček Ondřej. Ten se narodil v porodnici Karlovarské krajské nemocnice v Karlových Varech 1. ledna 2019 v 5 hodin 46 minut. Chlapeček vážil 3200 gramů a měřil 50 cm. Za prvním občánkem se pravidelně vydává starosta města, který se tentokrát připojil k hejtmance Karlovarského kraje Janě Mračkové Vildumecové, kdy společně zavítali do Karlovarské porodnice v doprovodu místostarostky města Jitky Samákové. Mamince byl za město Ostrov předán finanční dar a květina. První lednový den se v porodnicích celého Karlovarského kraje narodilo celkem 10 dětí. Všechna miminka dostala od zástupců kraje zlatý řetízek s andělíčkem, symbolem ochrany dítěte, hračků a plišového medvídka a jejich maminky byly obdarovány květinami.